Kámo, tam má pěkný ten. Bam, bam, bam. Kam už jsem zase zpomalený. A úplně brutálně, kámo. Já tě taky vidím zpomalenýho, kámo, ale. Já se sotva hejbu. Co se děje? Ale oni jsou všichni zpomalený. To má nějaký posraný servery, ne? Mají plno. Ty vo, kámo, co to je? Já jsem úplně brutálně zpomalený. A, už se to... Už zase normálně. Ne, není ne, to normálně, tak, ale... Tak na půl bych řekl. No. Aha, tak to teďka nechala fialovej scope. Na sniperku, aha. Já než se tam dostanu, ale... Uii. A, už to jede v pohodě. Jo, tady jsem vlastně byl. Potřeboval bych sniperku. Smrt. On mi vzal fialový baťoh, vole. To je hovado. O. A dobrý, aspoň modrý, no, když už. Helmu mám, tady už není nic. A jakmile vidím něco fialového, tak si proto musím jít, vole, jinak mi to někdo vyžere. Oh shit, já našel. Tady někdo byl. Tady někdo byl. Já našel modrý armor celý, nice. Nikoho slyším nad náma, myslím. Jo. Je skoro mrtvý. Nice, dokončovačka. No, dej mu finishera. Moje první dokončovačka, ale... Já jsem ještě nikdy žádnou neudělal. Ne? Ne. Shoot, já už jo. Nice. To ukazuje všem, když dám ten, to kvéčko. Jakože to vidí ty nepřátelé chvíli. Ty nepřátelé to vidí, no. No a to vidíte vy všichni, nebo jenom já?
My vidíme, jak házíš ten nůž, myslíš? Já jsem to viděl. Ne, jak, když dám kvéčko, že jo, a oskenuje tu oblast. Jo, my to vidíme, my to vidíme. Nice, modrý scope. Hele, tamhle ještě to. Já jsem to zmáčka, nevšiml jsem si vůbec ničeho. Shady armor. O, tady něco fialového. Hihihi. Počkej, to je... Nice, konečně, ta sniperka. Nechceš modrý scope? Jakože hodil bys se, no. Tady je, označil jsem ti ho. Kde? Jo. Jo, tam doběhnem na pohodu. Díkec. Já jsem si našel fialový. Já mám plně vybavený triple taker. Nice. Tohle není to samý. Tohle mě nezajímá. Jakože můžeme se jít kouknout do toho kruhu. Počkej, trojkou, jo, trojkou jdem tam zbraně. No, je to fakt jenom kousek to. No, aby no, jsme stíhali tu zónu. A to ti ubere pár APček, no tak. Už shit, mi to úplně teď speednulo. Počkej, ne, já do toho potřebuji energii, jo. Nice. Co to vidím? Tady je ta snipa, co mám. Už lezu, jedu. Nice. Kámo, já na tom akorát zbraň, na tu legendární věc, co to bylo. Já mám ten kulome, a tam vidím něco fialového. Ne! Moje, co to je? Aha, ok, nic. Tak ty mi dá 13 lidí zbývá. Zóna. Nic potřebného v baráku. To mám fialový skou... A, ah, tohle. Nice. Tamhle je ta... Myslíš, že stojí za to tam jít? Ne. A co? Štíty, knockdown shield, nic jiného. To můžeš na tuto. Ne, on mi to vyčoří. Jo. Nič. Kámo, já mám 418 nábojů do týmní zbraně, jo. Já 400. Mám to těžký kulomet, ne? No do těžkého kulometu mám, vole, 94. A do tý sniperky mám 400. No, mám ono to jako... 80. Já mám do sniperky 85, já mám energy. No to jako není sniperka, no, ona je to...
Takový automat, no je to automatická. No, poloautomatická sniperka. Pořád 13 lidí. Ty máš jenom ten, jo, klasický armor. Jo, já jsem nikdy jinde nenašel, ani helmu. Ta našeho obojí vedle sebe. Oj. To jsou vybraný berny. No, něco by tam být mohlo. Jsou tady. Aha. Já to zrovna nešel. Pomoc, pomoc, pomoc. Hoši, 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 hoši. Dostali dva ode mě, dostali dost přes držku. Co je noklej, já noklej. Nevidím. Potřebuji zvednout. Kde? Kde jsou? No tady u těch beden dole. Yeah, what the fuck? Aha, dvě ráne jsem dostal pěkně. A co dělá ten modrý náš? Měl by se zotočit, když máš ten štít. A co uvod? Ne, on umře. Brokovnici. Jako vyhýbá se dobře, no. Já jsem je nahitoval. Kam oni nemají moc, já jsem nahitoval jak prase. Já jsem taky nahitoval. No tak, pojď sundej je. Ne, on už má jenom... Aaaa. Proč nás nejde vyhýlovat? Ono jsem dal. Pojď nás vyhýlovat, rychle! Dělej, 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 dělej. Nice, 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 nice. Ty králo, hezky, dobrý. Pěkně, ale už nám moc náboju. Tak čtyřka. Ještě tři skvady proti nám. My jsme celá skvada, kámo. Full heal. Ale bylo 13 lidí. O, každý měl z nich něco legendárního. O, oh, banal stabilizer, nice. Štíty, měl by se zvýhýlovat. Počkej, ty jsi našel ten... Ne. Hohohoho. Nice. Prostě tě nemáš nějaký... energy náboje. Mám 3 metky ty, jestli chceš. Energy náboje. Kámo, já mám jenom 80. Počkej, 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 počkej. Zona, zona. Nevadí. Kámo, já mám ten zlatý štít, takže mě to automaticky může to, mě to znova vyhiluje, mě to zvedne, já se můžu zvednout sám. Fuck, lol. Jo, já už jsem ho jednou měl. Ah! Kámo, úplně těsně před tou zónou jsem ten štít jsem ten portál sebral. Mě to ubralo parápeček. To je jedno, já bych to ale nestíhal, abych byl daleko. Koukni se, kde je portál, kde je zóna. No. Co to bylo? To. Nic, co jsem neuslyšel. Koukám s kouperínem. Nevidím nic. Já vidím. Kde, musíš ho tak označit, víš? Nice. Tam je. Teď jsem tam koukal, ne? Jo, už ho vidím. Tady. Tamhle jsou zádu. Tamhle jsou na střeše. Dostal ode mě. O, dostal ode mě 9. Ty vole, já zase do toho řveš, kámo. Ode mě dostal za 48. Za 30. Přebijím. Kámo, on mi sundal celý štíty. Mám self-revive. Jsem dostal palici, kámo. Já tě, on tě zvedne, nečerpej to zbytečně. Jeden jede potom.
Jde po tom ziplinu. Nemůžu, on mě revivuje. Jde k vám, jde k vám. Jde vám dozad. Já ho nevidím. Tamhle je. Já používám ten zlot revive. Počkej. Já jsem už u tebe, jako jestli chceš. Oh shit. Já jsem znovu dole, ty vole. Já taky. To je poslední schoda, kámo. No, posrali jsme to. Jsme druhý. Tak chci vidět aspoň to. Ale teď koukej, kolik má těch killů ode mě, že už. Jeden kill mám. On má tři. Jak jsem na tom s expama? 3000.